Torčus, přátelé, vítám vás u mé reakce na první ukázku filmu Glass, Skleněný, alespoň doufám, že se to v češtině jmenuje. Navazuje to na snímky Vyvolený a na snímek z roku 2017, který se mimochodem umístnil do svých top 10 nejlepších filmů daného roku, a to film, který se jmenuje Rozpolcený. Jsou to duo snímků od režiséra M. Night Shyamalana, který v 90. letech a na přelomu 2000 byl velice uznávaným režisérem, který vytvářel jedny z nejpromyšlenějších, nejgeniálnějších a vlastně vůbec nejatraktivnějších dramatických lomeno-hororových filmů a opravdu si dokázal pohrát s velice originálními nápady, ale později začal tvořit jednu sračku za druhou, no a pak měl období asi 6 let, kdy byl fakt úplně prosmích každému. Režisér se díky filmu Visit a právě díky Splitu v češtině Rozpolcenému vrátil zpátky do sedla a teď chce uzavřít svou rádoby promyšlenou sérii filmem Glass, kde se setkají ty postavy z Vyvoleného a právě z Rozpolceného. Já asi nebudu víc o tom vykládat, když tak si o tom povíme později trošku více a pojďme si pustit tu ukázku, kterou asi tady musím najít. Tak, mám ji tady a pojďme si to pustit. Já jsem to ještě teda naštěstí neviděl, šetřil jsem si to a pak si o tom povíme něco víc. It's amazing to meet you. It is simply extraordinary. Maybe this will all make sense if I explain who I am. My name is Dr. Ellie Staple, and I'm a psychiatrist. My work concerns a particular type of delusion of grandeur. It's a growing field. I specialize in those individuals who believe they are superheroes. Good for you. Nice. The three of you have convinced yourselves you have extraordinary gifts like something out of a comic book. David Dunn, the only person to survive that train wreck all those years ago. What do you do? I'm in security. You think you have superpowers? It's a feeling. Vision. I have to touch them. You believe you are a protector. My name is Patricia. I have no question. There are 24 identities. I'm Mary Reynolds. Por favor, señora. We almost got you, bro. That live in that body with you. The beast is coming any minute He's back. Now for you guys. But what I am questioning is your belief that you are something more than human. The beast. And yet, it is true. My bones break easily. I've had 94 breaks in my life. But you have an extraordinary IQ. This is not a cartoon. This is the real world. No way. And yet, some of us still don't die with bullets. Some of us can still bend steel. I've been waiting for the world to see that we exist. May I meet the beast? I hope for your sake that he likes you. That sounds like the bad guys teaming up. Oh, shit! A lot of people are going to die. Don't do this. Are you ready? What do we call you, sir? First name, Mr. Last name. Tak těším, pro boha. Přátelé, je tak strašně osvěžující vidět, že někdo dokáže natočit film, kde máte super lidi se super schopnostma, s nějakým nadáním, který je nadlidský nebo nad naše chápání, a nejsou to prostě podělaní hrdinové. To je tak strašně osvěžující. Ne jak Suicide Squad, kde jsou všichni padouši, ale musí konat dobro, protože jinak vybouchnou a podobně, a podobný kindy, nějaký podobný alternativní cesty, jak z nich nakonec přeci jen udělat ty dobráky. Ne, tady prostě vidíte, že to jsou svině, že to budou svině, nebo minimálně někteří z nich, abych úplně jako tady něco neprozrazoval, ale
je to hrozně osvěžující. Já jsem tak strašně rád, že tohle vzniká. Jsem strašně rád, že tohle vůbec půjde do kin, že uspěl právě ten Split, že Shyamalan má tu možnost uzavřít tuhle svou sérii, kterou si pravděpodobně nevymyslel úplně od doby Vyvoleného, ale až někdy později. Ale jo, ten casting je hrozně skvělý. Bruce Willis vypadá po 20 letech, že si konečně užívá herectví, že konečně má roli, která ho jako fakt nenudí. A je to hrozně super, vypadá tam fantasticky, hrozně se na to těším. Fakt posledních 5-6 let jsem vůbec netěšil na žádný film, kde byl Bruce Willis, a to patřilo k mým oblíbeným hercům. Takže za něho obrovská jako natěšenost, protože on si to fakt zaslouží, aby konečně zas měl nějakou roli, ve které bude dobrý. James McAvoy je úžasný, už vlastně ve Splitu ukázal ty rozdvojený, roztrojený, rozpětěný osobnosti, a tady se navrátilo spousta z nich, těch osobností, šlo to tam poznat, ale mám pocit, že tam byl i někdo novej, takže na to se velice těším. Má úplně krásnou chemii mezi vlastně mezi ním a mezi panem Glassem, mezi Samuelem L. Jacksonem, který samozřejmě je vždycky fantastický, takže tady úplně není potřeba nic dodávat. Ale jsem rád, že se navrátil vlastně i casting postav ze Splitu, jsem rád, že tam máme Paulu z American Horror Story, a celkově to vypadá hrozně, hrozně dobře. Líbí se mi, že Shyamalan tady pracuje víc s tím napětím, s takovým lákáním, teasingem, i přesto, že ta ukázka je určitě přes 2 minuty dlouhá, úplně jsem to nekontroloval, tak nevím, tak to prostě láká na velké věci. Hudebně, barevně, pod krsem je to úplně fantastický, já se na to strašně těším, jsem úplně nadržený na to a nemůžu se toho dočkat. Takže lidi, dejte mi vědět, co si o tomhle myslíte vy, dejte mi vědět, jak ukázka na vás zapůsobila, co o to očekáváte, a já už o tom nechci nic dál vědět, chci jenom prostě ten film dostat v lednu, chci v lednu ho dostat do svých žil, chci být v kině, sedět zařezaný a být zase překvapen nějakým obrovským twistem a zvratem, který Shyamalan umí. Těším se na vaše komentáře, dejte mi vaše názory a dejte mi celkově vidět, co si myslíte o tomto videu. Mějte se krásně a zase někdy. Čau!